Takže další video prakticky ohledně to, co si třeba někde mám po tréninku. Třeba dneska v neděli mám chuť na pstruha čistýho, prakticky dám si buď špenát, nebo si dám kukuřici, anebo čistý hrášek. Dneska si právě dám toho pstruha a dám si asi hrášek a kukuřici, špenát si nechám na večer s hovězím masem. Takže vám ukážu, prakticky je to čistý pstruh, jsou tam dva kousky, jsou to půlkilový, ukážu vám klidně složení. Ať vidíte sami, aby se mi teďka ruka netřepala, to asi uvidíte špatně. Ale prakticky ve stovce, skoro 18 gramů bílkovin, žádný cukr, 4 gramy tuku, takže prakticky v jednom tom prakticky pstruhu máte skoro 45 gramů čistých bílkovin, bez cukru 12 gramů tuku. Jsou tam dva kusy, dávám si vždycky jednoho. V Lidlu to vyjídalo, bylo to v akci, vyšlo kilo, vyšlo na nějakých 90 korun, takže 45 korun stojí tady ta pixle, to znamená dva jídla za 45 korun. K tomu prakticky kukuřice, to už jsem si ubral dneska ráno, už jsem měl chuť prakticky. Taky můžete se podívat potom na složení, radši tam postnu fotky, na tom videu to jde hodně špatně vidět. Tady je hrášek, jo, to jsou balení 450 gramů, jo, takže určitě toho hrášku tam nedám celý, ale dám si nějakých 200 gramů a smíchám to z tomu zbytku, tady je asi nějakých 100 gramů cca ke kukuřice, dám si 200 gramů toho hrášku, na večer si nachystám, tady mám špenát si vezmu, hodím si ho do hovězího masa, nechám rozpustit to hovězí maso, nechám napustit, mám nigerijské hovězí maso, to vám potom taky ukážu, postnu vám fotky. Ještě mezi tím, jdeme tomu, než ten pstroužek se udělá, dám si ho prakticky v troubě, ty videa potom taky nahraju, uložím, protože teďka nějak držet v ruce kameru takzvaně a vařit nebo není prostě neumím to, tak to řeknu, jo, teďka používám prakticky, jinak používám hnědou rýži nebo červenou nebo divokou, ale v Lidlu měli akci, takže jsem nemohl odolat prakticky basmátku 4,5 kg balení, jo, mám na to prakticky parní hrnce, takže všechno na páře, žádný, jak si někdo myslí, vole, obžerství, vole, na tuku, tady mám nachystaný bramburek, jo, bohužel dneska tu není ani maja, prakticky ani červený sladký brambor, ani batát. Takže prakticky tohle z toho dneska bude po tréninku, až dopiju gainer, který ještě trošičku mám, celý mi zbyl po tréninku, ten piju tak půl hodiny až 3/4 hodiny, podle střebatelnosti, jde pomalinku do těla, postupně, asi tak za půl hodiny se trošičku rozmrazím, tu je už rozmrazený trochu, mám daný bokem, dám si ho na pečici papír, hodím ho do trouby, prakticky a za 20 minut je ten pstruh, jak má být. K tomu si dodám prakticky ještě kukuřici, dám si k tomu hrášek, nic nemůžu zlikvidovat, všechny ty hodnoty, které to má, prakticky zůstane. Potom vám pošlu fotky a ukážu fotky, jak nakládám maso a další informace. Je to hodně, takže určitě do jednoho videa to všechno nevleze, ale bude se to dávat postupně. Děkuju.